Krásný víkend přeju. Skutečně se zdá, že se věci začínají dít a o víkendu tak trošku malinko můžeme ochutnat to, co se bude dít příští týden. Věci se začínají dít, ukazovat, rozhýbou se stojaté vody a nám by se mělo ulevit, ukázat směr. Pokud pro vás bylo jaro do této doby takové těžké a náročné, tak teď by ta tíha mohla nějakým způsobem z těch ramenou odejít. Protože už něco nebudeme muset řešit, nebo naopak, konečně to budeme moci řešit, protože se uvolnila cesta. A celý příští týden bude podobný, takže už nyní se můžeme začít rozhlížet. Nemusí to být úplně nějaké bingo, ale něco nám začne vonět, začne nás přitahovat. Začneme cítit asi to téma, které se bude rozhýbávat. Cokoliv, co vám o tomto víkendu bude dělat dobře, to dělejte naplno. Cokoliv, co vás napadne a bude to takové jiné a bude to moc, tak si to někam zapište, ať se k tomu můžete vrátit, až na to znovu přijde myšlenka. Z obecného hlediska to může být čas, kdy se nám vrátí to, co jsme kdysi zaseli, a také to, co zasejeme nyní, se k nám bude vracet po čase. Takže buďme obezřetní u všeho, co děláme, co komu říkáme, jak vyhodnocujeme to, co se nám právě teď děje, protože řekněme, máme být u toho všeho pozorní. Naše myšlenky by měly být o víkendu vedeny směrem, že chceme něco dělat, něco mít, nějak myslet, a toto vše by nám mělo přinášet nadšení, pocit života a vůbec máme tu na chvíli právo být na výsluní a je možné, že se nám ukáže, kudy na to naše vlastní výsluní máme jít. Tak krásný víkend.